Dobré jarní odpoledne, vážení přátelé. Máme pondělí, 17. hodinu a jako každé pondělí v tuto dobu je tady pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Jako první téma bych rád pohovořil o tom, co se týká bezprostředně našeho rádia, tedy kauza Moravskoslezský kraj, SPD, pan poslanec Volný a jeho dva kolegové, pan poslanec Marian Bojko a paní poslankyně Nevludová. Jak jistě víte, všichni tři vystoupili z SPD po zrušení té jejich organizace, kde měli samozřejmě možnost podle stanov se znova do ní přihlásit a znova kandidovat na vedení. Neučinili to, vystoupili. Přitom pan poslanec Volný se vyjádřil na Facebooku s tím, že ho zvolili lidé, tudíž výzvy, aby vzdal nebo položil mandát, takže to neudělá, že ho nezvolilo SPD, ale lidé. Tak toto jsou vždycky argumenty politiků, kteří z nějakých důvodů odejdou ze strany, ať už z jakýchkoliv důvodů, tak vždycky argumentují tím, že mandát jim dali voliči a to jim osobně a nikoliv straně. Já se domnívám, že kdyby má poslanec Volný, Bojko a Nevludová kandidovali za kohokoliv jiného, třeba za Lečo, pana podnikatele miliardáře Lahody, tak by je nikdo neznal. Nikdo by je nikam nevolil. Byli tam zvoleni jenom proto, že byli na kandidátce SPD. Ale jak říkám, neznám za celou dobu, za 30 let posledních, jediného politika, který by toto omlouval jiným způsobem, tedy že si ponechává mandát. Bylo těch poslanců moc a všichni se toho mandátu v té sněmovně drželi jako klíště, aby byl slušný. Je to tento případ taky. Nedávno jsme se dozvěděli, že myslím, že to bylo minulý pondělí nebo předminulé, já teď nevím, kdy nám volala naše paní posluchačka Irenka, já ji zdravím, jestli mě posloucháte teďka, Irenko, která byla první, co nám oznámila, že poslanec Volný sbírá podpisy na založení nové strany. A ejhle, je tady nová strana, Jednotní alternativa pro patrioty. A samozřejmě tam jsou všichni ti tři poslanci. Bylo také napsáno, že tato alternativa pro patrioty, jednotní alternativa pro patrioty, tam sice je podivná ta čeština, no dobře, asi tam měla být tečka mezi tím jednotní, že to jsou jako, že jsou jednotní, nevím. Nicméně tam pan poslanec Volný oznámil, že bude kandidovat do Evropského parlamentu. Ono mu totiž o tu kandidaturu v SPD šlo. A protože není jednoduché založit tak rychle nové hnutí, stranu, anebo i spolek, a my to víme ze Svobodného rádia, co nám to dalo práce a jak dlouho to trvá, nežli se vypracují stanovy, nežli se odsouhlasí stanovy tími úřady a tak dále, tak to bylo připravováno hodně dlouho dopředu. A člověk by si řekl, aha, tak oni to připravovali dopředu a záměrně potom vyvolali tento incident, kandidaturu proti Tomio Okamurovi a dělali další a další věci, že se tam nakonec to Moravskoslezské uskupení krajské zrušilo. Podle stanov. Jenomže já jsem si myslel, že tedy, když tam vstoupili oni poslanci, že budou kandidovat do Evropského parlamentu právě za ty jednotní
alternativa pro patrioty. Ale omyl. Pan poslanec Volný i pan poslanec Bojko, paní poslankyni Nevludovou jsem tam neviděl, možná jsem se přehlídl. Ale oni nekandidují za toto nové uskupení. No bodeť by mohli, protože do 19. března by museli být kandidátky odsouhlasené. Oni kandidují, prosím, za nově vzniklé hnutí, speciálně kvůli evropským volbám, které se jmenuje Alternativa pro Českou republiku. Podobnost čistě náhodná, ne? Alternativa pro patrioty, Alternativa pro Českou republiku. Toto uskupení založila pravděpodobně paní doktorka Klára Samková, aby mohla kandidovat do Evropského parlamentu na prvním místě. A tady, na 8. místě, je pan poslanec Volný a ještě níže je pan poslanec Bojko. Já osobně se domnívám, že ani jednička na kandidátce se tam nedostane, protože všichni lidé, kteří se o to zajímají, tak si pamatují, jak paní Klára Samková jednala před několika lety a jak najednou otočila. Vždyť to byla ona, kdo zastupoval rodinu Červeňákovou, která prodala svůj státní byt. Prodala a odešla do Anglie, kde nezískala azyl a potom roce ji vyšoupli, tu rodinu. A ona je u soudu zastupovala, protože oni chtěli, aby jim magistrát ostravský dal nový byt. A další věc, byla to právě advokátka Samková, kdo zastupoval Araby při nákupu pozemků v Brně. A ejhle, úspěšně. A co na něm je? No mešita. A najednou je proti migraci. Z toho důvodu si myslím, že český občan není hlupák, český volič není hlupák a toto všechno ví. Takže toto uskupení, jako mnoho dalších, nemá vůbec žádný smysl. Tak to je jenom k tomu, abychom věděli, že jednotní Alternativa pro patrioty sice je založené, jestli už má licenci od ministerstva vnitra, nevím. Nicméně za toto uskupení páni poslanci nekandidují. A teď další věc, co jsem se dočetl taky na Facebooku, mi poslala jedna paní, že on obchod s Úzlovou, že to tak není, že pan poslanec Volný tam má ty dva domy a že jsou ve strašně špatném stavu, tak vysvětlím, jak probíhá obchod s chudobou, proti které SPD velice ostře bojuje a navrhuje, samozřejmě zatím zbytečně, protože nikdo jiný se k němu nepřidal, k tady poslancům SPD. Obchod s chudobou probíhá tak, že se koupí nějaký starý barák za málo peněz, nic se do něj nedá, nebo největší, nejmenší nutné investice a potom se tam nastěhují nepřizpůsobiví. Prosím pěkně, nepřizpůsobiví. To jsou nejenom Romové, tedy Cikáni, ale jsou to i Češi, rodilí Češi, kteří jsou nepřizpůsobiví. Protože i na ně stát dává na bydlení velké doplatky, velké příplatky. A choď funguje to tak, tento obchod s chudobou, že tyto příspěvky na bydlení, které dává stát, nejdou těm lidem, těm nepřizpůsobivým, protože není u nich záruka, že by ty peníze neprohrály v automatech nebo za alkohol. A už i tak jsem viděl na vlastní oči, jak si cikánská rodina v supermarketu, byl to Lidl, nakupovala alkohol, kupovali dvě flašky balantinky. Nepamatuju se, že bych viděl někoho z ostatních lidí tam kupovat na jednou dvě lahve balantinky. Takže proto se ty peníze posílají rovnou majitelům těm domům. A další věc, která se zatím dělá. A proti tomu bojují
Někteří starostové města, bývalý primátor Kladna, udělal z celého Kladna takzvanou bezdoplatkovou zónu. Nesprávně tomu novináři dali jméno vyloučená lokalita. Správně se tomu říká bezdoplatková zóna. Protože těmto nepřizpůsobivým lidem dle zákona na území města, pokud není tato obecně závazná vyhláška přijatá v tom kterém městě, musí připlácet i město, nejenom stát, ale i město na bydlení. A opět to nedostávají ti lidé do ruky, ale dostávají to ti majitelé těch ubytoven. A další věc, která se dělá a proti které se teď brojí. V jednom bytě je třeba 5 lidí, příklad. Každý dostane nájemné, s každým se zepíše nájemní smlouva a každý dostane nájemné 2000 korun. Takže těch 5 lidí dohromady dá 10 000 korun, protože to je byt 4. 5. kategorie, nevím. Ale ono tam už je třeba 10, teda 20 lidí, 30 lidí. A každý má smlouvu. A za každého z nich ten doplatek státu, potažmo města, pokud nemá vyloučenou lokalitu, jak to říkají novináři, tedy bezdoplatkovou zónu na bydlení, tak i to město platí těm majitelům toto nájemné. A ti majitelé tím pádem ze státního rozpočtu vydělávají těžké peníze. Do těch domů dávají minimum. Ti nepřizpůsobí ho vybydlí. Známe to z Mostu, známe to z Chánova. A ten majitel ale za ty léta, co to provozuje, no tak ten nákup už má dávno zaplacený a zase vydělá. No tak to nechá spadnout, anebo se to zbourá. Jako se to dělo teď v Ústí nad Labem, kdy se celé sídliště muselo nechat zbourat, protože bylo totálně zničené. Všude tam byli obchodníci s chudobou. A toto provozuje pan poslanec Volný. Musím říct si, a teď reaguju na jeden mail, který mi jeden posluchač vyčítá, že jsem ze začátku s panem Volným souhlasil a že jsem ho podporoval. Ano, podporoval. A postavil jsem se za něj veřejně, za jeho prohlášení, že Václav Havel byl vlastizrádce. Já jsem to veřejně se za něj postavil, protože i já mám tento pocit. Ale to jsem vůbec nevěděl tyto všechny podrobnosti. A protože nemám rád zrádce a to, co se stalo těmi třemi poslanci, to zrada je, no tak jsem se postavil na stranu spravedlivosti, tak, jak to cítím. Protože opravdu zrada to je něco, co já nemohu odpustit. Nikdy jsem nikoho nezradil. Nikdy jsem nikoho záměrně nepodrazil. A proto to nemám rád. Takže pokud by pan poslanec Volný, kterého mi doporučil dokonce sám Tomio Okamura, který říkal, ano, ten je dobrý, ten by měl být hodně slyšet. Ani on, ani já jsme netušili, kam to povede. Ono to bylo totiž už dlouho připravované. I to prohlášení o tom, že je Václav Havel vlastizrádce, nebo byl vlastizrádce, tak podle mého názoru bylo velmi vykalkulované, aby se dostal do médií, aby byl slyšet, aby byl vidět. Aby se o něm vědělo, protože do té doby já ho vůbec neznal. Stejně tak, jako jsem vůbec neznala pana poslance Bojka, paní poslankyni Nevludovou. Já jsem je viděl až teprve na té fotce na Facebooku, kde byli všichni tři vyfocení. A tím pádem byl zviditelněný. A protože vzniklo toto hnutí jednotní alternativa pro patrioty, tak to bylo připravováno už předem. Ale samozřejmě ani jeden z těchto poslanců se mandátu nezřekne, no podej by to dělali, když kvůli penězům tam chtěli jít. A protože se panu poslanci Volnému nepodařilo být na prvním nebo druhém místě kandidátky do evropských voleb, protože mají šanci, pouze tak jeden, dva, tak udělal to, co udělal. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Stejně tak jako Úsvit. A znova se zeptám, kdo zná
7 poslanců Úsvitu, kteří udělali podobný puč a rozkradli 60 milionů v té době. Nikdo je nezná dneska, protože upadli v zapomenutí. A to též čeká tyto 3 poslance. Protože jestli budou, a oni budou do konce volebního mandátu, využívat peníze, které tam z toho plynou, tak se by se toho, proto tam šli, pro ty peníze, tak v následujících parlamentních volbách nemají šanci uspět. Protože český národ si pamatuje a český národ ví, že se zrádci se nemluví ani se nevolí. Takže jenom na vysvětlení, proč jsem chtěl hovořit o tom, že já jsem byl přesvědčený podle toho, co tam psali na tom Facebooku, protože jsem s nimi nehovořil, ani o tom netoužím, že oni založili hnutí a budou za něj kandidovat do eurovoleb. A pak jsem s překvapením četl, že oni kandidují za něco úplně jiného. Na kandidáce paní Samkové. A řeknu ještě jednu věc. Ještě se k tomu budu vracet v případě Slovenska. Všechny tyto pidi strany, všechny tyto uskupení, které kandidují do evropských voleb, tak tam jdou opět, jako ve všech sněmovních parlamentních volbách, s jedním cílem. Oni vědí, že ne, že tam nedostanou. Ale tiše doufají na 1%. Kdyby byli poctiví, tak řeknou třeba paní Samková, prosím vás, volte nás, ať máme aspoň to 1%, protože potom dostaneme peníze od státu. Ano, 1% i stejně jako ve sněmovních volbách, i v eurovolbách zaručuje tomu uskupení peníze. Mám takový dojem, že před 4 lety nebo 5 lety v roce 2014 dělnická strana dostala 1,02% v eurovolbách. A protože Tomáš Vandas je poctivý člověk, tak to uvedl v té knížce, kterou jsem četl, dostali za to 340, za to 1% 342 tisíce nějaké drobné, protože to je podle počtu hlasů. A ty použili, jak tam uváděl, na několikery další volby. A to je ten důvod, proč ty pidi strany takhle se snaží jít do těch voleb, kvůli tomu 1%. A je jim naprosto jedno, že tím tu opozici rozdrobí. Že při těchto velmi důležitých volbách naprosto rozdrobí protimigrační, protievropské, protiunijní strany. Protože to, co dělá Evropská unie, to už nemá s normální demokracií co dělat. To je klasický eurofašismus. Protože aby nám Evropská komise zakazovala na svém území dělat zdravotní veterinářské prohlídky ze schnilého masa nebo z nakaženého salmonelou, no kde to jsme? Kde to jsme? Takže Evropská unie je nereformovatelná. A teď se dostanu k druhému části otázek. Proč tedy SPD kandiduje? Protože není šance jinak vystoupit z Evropské unie. Podívejte se na Velkou Británii, to je 80-milionový stát, velmi silná ekonomika, po Německu druhá nejsilnější v Evropě. A jaké jim dělá ta Evropská komise, jaké jim dělá problémy? Jak je chce totálně finančně zrujnovat. Umíte si představit, co by se dělo tady z České republice, kdyby jsme vystoupili? To bychom museli totiž udělat úplně jiným způsobem. A já se divím, že to Velká Británie neudělala jako velmi úzký spojenec Spojených států. Mohli říct jednu věc. My vám zkrátka nic platit nebudem. My jsme vám už nacpali peněz dost, 1% HDP. Takže vážená Evropská komise, trhněte si nohou. Nic od nás nedostanete. To by bylo potřeba udělat. A jak by to chtěli vymáhat? Čím? Poslali by tam vojska NATO? To by musela ovšem ten stát být opravdu silný v krampacích. A to Velká Británie není. Takže z Evropské unie se
v současné době ani legislativně vystoupit nelze. V Lisabonské smlouvě, a znova to opakuji pro ty, kteří tomu nerozumí, je jasné daný podmínky výstupu buď 51% v plebiscitu, to znamená ve všeobecném referendu, kdyby se proto 51% všech lidí v referendu, který by bylo vypsaný podle norem, přihlásilo pro vystoupení, anebo by tam musela být ústavní většina obou komor parlamentu. No, takže ani jeden případ vůbec nepřipadá v úvahu. Senát, byli to poslanci STAN, už prohlásili, že budou vetovat veškeré ústavní zákony, které se budou týkat referenda. Takže to referendum, i kdyby prošlo krásně na krásně sněmovnou, ten zákon, který máme v ústavě od 1.1.1993, obecné referendum, ale doteď není žádný zákon. Takže oni jasně řekli, že to budou vetovat. A jakmile ústavní zákon vetuje Senát, tak se nedá přehlasovat sněmovnou tak jako obyčejný neústavní zákon. To se dá přehlasovat s tou jedničkou. Ústavní zákon je konec. Takže referendum nedají. Neprojde Senátem. Jak by mohl být 2/3 Senátu pro vystoupení z Evropské unie, když se bojí i referenda? A tak nezbývá nic jiného, než se spojit s podobně smýšlejícími stranami Evropě a snažit se aspoň stížit Evropské komisi tu jejich absolutní nadvládu. Konec konců hovořil o tom i Václav Klaus, když tvrdil, že 57% zákonů, o kterých se jedná ve sněmovně, tak jsou zákony, které nám nařídí Evropská unie a nám nezbývá nic jiného, než poslušně zvednout ruku a přijmout to, aby to bylo jakoby demokratické, ale přitom je to diktát. Protože kdybychom to nepřijali, tak by nás, co si budeme povídat, finančně úplně zničili. Proto je důležité jít teď k volbám a volit strany, které dopředu deklarují, že budou bojovat v Evropském parlamentu za to, aby tyto zákony té komisi tak dobře neprocházely. Ono tam je ten algoritmus o něco složitější, to nemá se teďka vyprávět. Některé nařízení jdou mimo parlament evropský, ale některé jdou přes, a tam by se to dalo v podstatě zablokovat. A veškeré drobení sil, tady je jedna strana, která jde do Evropského parlamentu a má šanci se tam dostat, a to je SPD. A všechny ty ostatní straničky, ať už je to paní Samková, ať už je to, já nevím, rozumní, nebo realisté, jestli tam půjdou nějaké, protože já jsem odpoledne jsem hledal na internetu ty všechny kandidátky, kompletně kandidátky do Eurovolb, a buď to neumím hledat, anebo to tam není. Viděl jsem měsíc staré informace, tam třeba u některých tam byli jenom lídři. Takže jsem to neviděl. Ani nevím, kolik těch stran do Europarlamentu bude kandidovat. Ale každopádně, tím, že se tam budou hlásit takzvané vlastenecké strany, tak budou odebírat stejné voliče, kteří by jinak volili, protože by jim nic jiného, pokud jsou to skutečně vlastenci, nezbývalo SPD. A potom se nemůžeme divit, když se tam dostanou poslanci, kteří jsou za prvé na seznamu europoslanců placených Serešem, a za druhé, když se tam dostanou poslanci třeba z ČSSD nebo z ANO, kteří vždycky hlasovali proti České republice. Takže vážení, je potřeba si toto uvědomit, abychom nedopadli, jak sedláci u Chlumce s těmi volbami, tak jako dopadli Slováci. Protože Slováci ve Slovensku ty volby, víte, kdo je už teď po prvním kolem vítězem? Sereš. Oba dva kandidáty, který se dostali do druhého kola,
tedy Čaputovou a Ševčoviče, vybrali tyto temné síly v pozadí. A v podstatě jim je jedno, který z nich vyhraje. Je to tak, jak to kdysi říkal americký senátor Paul Roberts, který říkal, že už celá léta jsou všichni američtí prezidenti vybráni těmi globálními mocnostmi, tedy novým světovým řádem, těmi bankéři, takže je úplně jedno, kdo vyhraje. Stávají se výjimky. Výjimkou byl Trump, který neměl vyhrát. Ten se tam objevil a neměl vyhrát, stejně tak, jako neměl vyhrát Zeman. Proto jsme my byli velmi výjimečným státem. Ale na Slovensku se jim to nepodařilo. Na Slovensku byli dva kandidáti, kteří se měli utkat a také se utkají. Ševčovič, bývalý eurohujerský poslanec, a Čaputová, deus ex machina, která se vynořila odnikud. Tak jako Macron. Ve Francii Macrona nikdo neznal. Byl vybrán a byl ustanoven. Peníze. Masivní peníze v médiích, masivní peníze mezi lidi a Macron vyhrál. Já si dovolím prognozovat, že za 14 dní bude slovenskou prezidentkou paní Čaputová, což znamená další loutka, která bude tahaná za provázky od Sereše a podobných struktur. Takže se dá těšit, nebo Slováci se mohou těšit, že tam budou brát migranty ve větší míře, budou jim spát peníze, tak jako to je zvykem v západní Evropě, tedy 850 euro na měsíc, počítejte si to, kolik to je na naše peníze. Bude se podporovat LGBT, bude se podporovat gender politika, juvenální politika, bude se podporovat Istanbulská smlouva, ta se přijme. Zkrátka a dobře, Slováci se vydali na cestu sebezničení. A proč? Vemte si do ruky tušku a papír a počítejte procenta. Byly zveřejněny procenta, které dostal pan doktor Harabín a které dostal Marián Kotleba. Ti sluníčkáři, ti eurohujeři se domluvili a Mistrík, kandidát na prezidenta, který měl podobný program a byl ze stejného kotle, jako je Ševčovič, tak viděl, že by se rozdrobili oni. Tak odstoupil a doporučil svým voličům, aby volili Ševčoviče. Udělal dobře, Ševčovič je v druhém kole. Nicméně proti té Čaputové nemá šanci, protože Slováci zblblí médií, zblblí tím, jak mají být zblblí, budou volit Čaputovou. Ale spočítejte si to, kdyby Marián Kotleba odstoupil a doporučil, protože byl v dlouhodobě v preferencích čtvrtý, pátý, ani jednou se nedostal na dostřel těm postupujícím do druhého kola, kdyby odstoupil a doporučil, aby volili pana Harabína a skutečně jeho voliči by pana Harabína volili, tak místo Ševčoviče tam byl pan Harabín. A v tom druhém kole to už by bylo jiné kafe. To už by totiž Slováci měli na výběr. Jestli chceme zůstat ve V4 a bojovat proti migrantům, bojovat proti diktátu Evropské unie, tedy za Čaputové, anebo posílit V4 a jít cestou, jakou se vydal Viktor Orbán. Tam by to bylo jiné. Takhle je to jedno. Takže na závěr, na Slovensku vyhrál hned v prvním kole prezidentské volby George Sereš. Je to tak. A k tomu vám přečtu pěkný mail, který mi poslal náš posluchač Mirek Skralup. Dobrý den, pane Kapale. Prezidentské volby na Slovensku dopadly de facto už včera katastrofálně. Opět pokračuje sebevražda evropských národů přes převychovanou mládež. Těmto eurozrůdám se podařilo to, co se nepovedlo Hitlerovi ani komunistům. Jdou na to také o mnoho chytřeji.
U nás to bude postupovat dokonce rychleji a rychleji. Mladí dorůstají a ti už vědí, jak správně volit, aby se co nejrychleji zničili a budou na to dokonce patřičně hrdí. Nikdy bych nevěřil, že je možné z lidí vychovat takové pitomce, ale asi na to mají vědecké metody. Ti troubové budou hrdí i na to, že je někdo z hostů schodí ze střechy a budou to považovat za čest, čí rukou zemřou. Co říkáte na otevřené vyhrožování veřejnosti panem Hamáčkem? Já si nevzpomínám, že by tohle za minulého režimu proběhlo. Evropě vládnou neokomunisté. Jejich hlavní teze internacionalismus, svět bez hranic, dohled nad obyvatelstvem. EU dobře plní. Multikulturalismus byl také jejich tezí, ale nedovolili si to, co tihle komouši. Přeji všem na Svobodném rádiu mnoho zdraví a úspěchů. S pozdravem Mirek z Kralup. Vážení, je to tak. Já jsem kdysi četl takové krásné přirovnání, že Evropa páchá rituální sebevraždu a ještě si k tomu tleská. A tady ty vymitý mozky je vidět, jak se mění situace v národě. Před 5-6 lety, když začal ten diktát Evropské unie a především, když začala ta migrační vlna postupně, protože už to začalo v roce 2014, tak bylo celých 87% lidí pro vystoupení z Evropské unie. A to vím, protože si nechala tehdejší vláda Sobotky zpracovat necinknutý a skutečně pravdivý výzkum veřejného mínění. Bylo to tajné, nikdo se to nesmělo uvádět, ale já jsem se k tomu dostal přes jednoho kamaráda. Dneska bych si troufl odhadovat, že těch pro vystoupení z Evropské unie je zhruba tak 55%. Proč? Ti staří, rozumní, odcházejí. Dorůstají další, každý rok dorůstá další a další generace vymitých mozků, kteří si totálně vytvořili naprosto opačné, nesmyslné životní cíle. Oni nechtějí uspět práci. Oni chtějí se mít teď hned dobře a využívat všeho, co jim to nabízí. A proto budou souhlasit s Evropskou unií, protože jsou přesvědčeni, že bez Evropské unie bychom se tak dobře neměli. Je to samozřejmě chiméra. Je to chiméra, která je tady záměrně a velmi sofistikovaně šířena do hlav těch mladých. Od školky. A čím déle to bude trvat, čím více budou odcházet ti zkušení, rozumní, kteří mají životní zkušenosti, ty mladí nemohou mít ten rozhled. Nemohou, protože nemají tu životní zkušenost. Tak tím se to bude převracet. A to je konec. Takže k tomu bych asi tohleto jenom řekl. A teď se podívám na SMSky a pak se dostaneme k dalšímu problému, který bych chtěl o něm trošičku popovídat si. Dobré odpoledne. Mělo by být uzákoněno, že poslanec zvolený za danou stranu po jejím opuštění pozbývá mandátu a příslušná strana doplní místa náhradníky. Ve volbách strana dostala určitý počet křesel a to nyní je prakticky porušeno. Nebylo by uplatnění nároku strany na počet křesel nárokovatelné stranou u ústavního soudu? Jinak je to opět pošlapání výsledků voleb. S pozdravem, Jirka z Pardubic. Tak současný mandát je, a to ve všech, prosím, volených funkcích, od poslanecké sněmovny přes senát, krajská a obecní zastupitelstva, tak ten mandát, který získá ten kandidát, tak je nepřenositelný a je nezrušitelný. Jediná možnost, jak ho zrušit, je úmrtí toho kandidáta nebo toho mandatora nebo poslance v tomto případě
a nebo jeho dobrovolné vzdání se mandátu. Prosím vás, lidé, kteří se chtěli vehementně dostat do evropských voleb na volitelném místě, aby se usídlili v Bruselu, protože tam oproti našim poslancům mají dvou až trojnásobný příjem, tak vy si myslíte, že by se vzdali dobrovolně mandátu ani náhodou. Proto Tomio Okamura dlouhodobě prosazuje, a SPD to prosazuje, odvolatelnost politiků. A právě toto je jeden z případů, kdyby se ten zákon, pokud by byl přijat, mohl uplatnit. Dejme tomu, že některého poslance, aby se to lepší počítalo, zvolilo 100 000 lidí. Ten poslanec udělá, že vystoupí strany, postaví se proti vlastní straně, založí si něco úplně jiného, co nebylo ve volbách a tak dále, jako to bylo třeba u Lidem nebo u Topky kdysi. A lidé by mohli 100 tisíci a jedním hlasem tohoto poslance odvolat. Nezáleželo by na tom, jestli by těch 100 tisíc lidí bylo odtamtud nebo odtamtud, nemuselo by to být titíž voliči, kteří je těmi 100 tisíci hlasy zvolili. Pouhý počet. Byl zvolen 100 tisíc hlasy, tady 100 tisíc a jeden hlas chce, aby odstoupil, protože něco provedl, nebo neplní to, co měl, a ten poslanec by byl odvolaný. Tak to nějak fungovalo i za první republiky, kde bylo, že poslanec, který odešel během mandátu ze strany, tak ten mandát automaticky ztrácel, protože mandát nebyl psaný na poslance, ale na stranu. To je to, pane Jiří, co píšete. Bohužel pro tento návrh SPD, a už ho několikrát prosazovali, nikdo z jiných nezvedl ruku. Umíte si představit, kolik politiků by mohlo být odvoláno? Kolik politiků by přišlo o peníze? A teď si vemte, že každý ten politik má základní plat asi 90 tisíc. Jenomže každý z nich je v 5, 6 výborech, komisích, podvýborech a já nevím, co ještě. Verlibářská komise a takovýhle nesmysly. Ale za každou z nich bere peníze. Takže poslanec, který je třeba v 10 těch výborech, nebo komisích, podvýborech, tak bere okolo 150, 120 až 150, 160 tisíc. Můžete si představit, který z poslanců současnosti by si dokázal tyto peníze vydělat ve svém civilním povolání. Tomio Okamura například říká, je veřejně k nahlédnutí mé daňové přiznání, což je ze zákona, ale nejenom za daňové přiznání, za náhrady politické funkce. Pardon, ale i za podnikání. A daně za to podnikání převyšují příjmy, které má jako náhrady za poslanecký mandát. Tak to jsou výjimky. Většina těch poslanců by se takhle v životě nevydělala. A proto se toho drží jako klíště. A nikdy se toho nevzdají. Já jsem všemi 10 proto, aby to, pane Jiří z Pardubic, bylo přesně tak, jak říkáte, aby opět byly mandáty nikoliv jednotlivých poslanců, ale aby byly té strany, za kterých ten poslanec byl zvolen. Protože co si budeme povídat? Ti lidé, kteří se tam dostali, tak nikdo neznal, jenom jejich nejbližší okolí. A kdyby kandidovali za cokoliv jiného, ne tak známého, tak by se tam nedostali. Já jsem proto, aby se ten zákon nějakým způsobem třeba v budoucnu prosadil. Tak tam tady další. Dobrý den všem. Co je to za stranu, když vědí, že pan Volný obchoduje s chudobou a oni ho přijmou a všichni bojují proti zlu? Vždyť tu stranu vlastně ukřižoval. Té straně už nemůže nikdo věřit. Ludmila Hudcová. Já teď nevím, paní Ludmilo, jestli máte na mysli tu novou nebo tu starou. A já nevím, jestli o tom obchodu s chudobou
SPD vědělo nebo ne, ale můžu vám slíbit, a protože mi to zajímá samotného velmi, že se na to budu Tomia Okamury nebo ptát. Já už jsem se na to soukromně ptal Jiřího Kobzy, ale ten není ve vedení SPD, takže o tom nic nevěděl. A to je i odpověď na další ty výtky, že jsem pronesl něco, co v tom pořadu nezaznělo. Vážení, s každým hostem, kterým tady si povídám, tak si povídám i soukromně. Buď po Skypeu předem, nebo potom, nebo telefonicky. A když jsou tady u nás, tak si povídáme taky soukromně a mnohdy hodně dlouho. A tam se dovím informace, mnohdy až po vysílání, které jsem v tom vysílání ani nevěděl. Ale pokud jsou relevantní, tak je mohu použít některým z podobných pořadů, jako je tento. Takže jenom pro vaši informovanost. Vždycky a se všemi hosty si soukromně povídáme před tím pořadem, protože si musíme ujasnit scénář, víte? A tam se dovíme spoustu věcí. Takže já nevím, jestli ta strana nebo jiná strana, kterou paní Hucová myslí, ale každopádně za sebe mohu říct, že pro mě by takováto nově vzniklá strana byla stejně, jako kdysi byla lidem, kteří zradili Věci veřejné, paní Karolina Pík, nebo Úsvit, tak pro mě jsou takovéto strany zrádců naprosto nepřijatelné. Tak další. Za to, jaký má Okamura přístup k dělnické straně, tak ho nemohu volit. Vladimír Jirásek Pardubic. Pane Vladimíre, já s vámi v tomto případě naprosto nesouhlasím. Pokud by se jednalo o krajské volby, pokud by se jednalo o jakékoliv jiné volby v rámci České republiky, tak máte naprostou pravdu. Vy jste volič dělnické strany, vy jste činovník dělnické strany, tak je naprosto logické a já bych s tím souhlasil, že budete volit svoji stranu, k jejímž jste členem. Ovšem v tomto případě, a já se o tom v úterý budu bavit s Tomášem Vandasem, se nedá předpokládat, že by se dělnická strana do Evropského parlamentu dostala. A v tom případě jsou tyto hlasy v podstatě darovány ANO, ODS, ČSSD a ostatním eurohujerům. V těchto volbách se hlasy nepřepočítávají, ale čím méně hlasů dostane skutečná opozice, tím více se tam dostane těch europoslanců z těch eurohujerských stran. A je velmi, velmi nezodpovědné při tom, že se jedná o budoucnost České republiky, říct, já Okamuru nebudu volit kvůli postoji dělnické strany. Já jsem přesvědčen ještě jednu věc. Kdyby dělnická strana uspěla třeba v parlamentu, tak ta spolupráce by tam nastala. Ale Tomio Okamura se nespojuje, jestli jste si všiml, s žádnou stranou. Protože z toho měl problémy, když se spojil v krajských volbách s SPO a měl tím z toho problémy potom. Ne při těch volbách, tam uspěli, ale potom. A tak se rozhodl, že nebude se s nikým spojovat. A taky s nikým do koalice nešel. Takže máte plné právo volit, jak uznáte za vhodné, ale v tomto případě bych to nepovažoval za rozumné. Tak další. Dobrý den, trošku jsem teď nepochopil vaši tezi ohledně odvolatelnosti politiků. Tak, jak jste to řekl, tak by se mohlo i stát, když by toho dotyčného politika mohl odvolat jakýkoliv volič, i když toho dotyčného nevolil, tak by se to dalo přece zneužít i tak, že by třeba voliči Babiše mohli odvolat postupně všechny opoziční politiky. Lubor Pešek z Brna. Ano. A to je přesně ten kámen úrazu, na který jsem se ptal i
Tomia Okamury. Tam, já jsem to řekl trošku špatně, samozřejmě vezme to na příkladu SPD. Volilo je asi 550 tisíc lidí. Těch 550 tisíc lidí, kteří je volili, tak je volili z celé republiky, různých krajů. A z těch 550 tisíc voličů SPD by to mohlo odvolat toho, kterého ze své strany. Jo? To znamená, že by třeba Babišovci nemohli odvolávat z jiné strany, ale ten algoritmus se propracovává, nejsi ho mají propracovaný, tak já ho neznám. Ale přesně, pane Lubor, jsem na tohleto jsem upozorňoval, že by voliči, ano, kdyby tohleto bylo uzákoněno, mohli odvolat kohokoliv. Proto jsem taky říkal, a vzpomeňte si na to, že bych byl proto přijmout zákon, že volební mandát není zvoleného ve vlastnictví a neodvolatelnosti zvoleného poslance, ale patří straně. A jestliže ten poslanec z té strany odejde, automaticky by ztrácel ten mandát. Bylo by to podle mého soudu mnohem jednodušší nežli odvolatelnost politiků. Nicméně takhle to fungovalo. To znamená, poslanec SPD odešel se SPD, zaniklo mu členství ve straně a zanikne mu i mandát ve sněmovně. A přijde tam první náhradník té strany. Bylo by to lepší než odvolatelnost politiků. I o tom jsme se s Tomiem tady bavili a ono to stejně neprojde, protože ti politici se toho drží, jak říkám, jako klíště. Tak. Myslela jsem teď tu novou, o tom musí vědět Ludmila Hucová. Paní Ludmilko, já jsem přesvědčený o jedné věci. Jak jsem zjistil, já jsem podle toho, co tam psali, jak pan Bojko, tak pan Volný, paní Nevludová se nevyjadřovala, vyjadřoval se na Facebooku její manžel, zakladatel té nové strany, nebo hnutí. Tak z toho mi logicky vyplynulo, že oni chtějí kandidovat do Evropského parlamentu za toto nové hnutí, za to jednotní Alternativa pro patrioty. A čirou náhodou se mi dostala do ruky kandidátka Alternativy pro Českou republiku, Kláry Samkové, a zíral jsem na to jako z jara, když jsem tam viděl na 8. místě pana poslance Volného, já myslím, že na 11., ale to mě prosím neberte za slovo, já jsem to nepočítal, poslance Bojka. Takže všichni, kdo to četli, tak si mysleli, že budou kandidovat za tuto stranu novou. Ne, to by nestihli. Takže kandidují za někoho jiného. Nicméně, jestliže tato nová strana, a ještě jsem tam četl zase na nějaké příspěvku, že je financovaná jakýmsi panem Lahodou z Ostravy, tak ještě tomu, že v příštích sněmovních volbách tato Alternativa pro patrioty jednotní dopadne přesně tak, jako dopadl Úsvit, jako dopadlo Lidem a jako dopadly Věci veřejné. A já jsem přesvědčen o tom, že z tohoto případu SPD jenom posílí, protože si lidé musí uvědomit, že nejenom tlaky zvenčí na jedinou vlasteneckou stranu v parlamentu, ale i tlaky zevnitř. A je otázka, jak to vzniklo. Byli nasazení, vstoupili do SPD z tohoto důvodu, nebo se to vykrystalizovalo, nebo se začali drcat o nebesa, že převezmou stranu a její miliony, jako kdyby volbou na předsednictvo, nevím. Nevím, já do hlavy nikomu nevidím. Ale každopádně, tím, co se stalo, tak SPD by mělo posílit, protože všichni slušní lidi, kteří volí SPD, nejenom její členové a čekatelé, tak si musí uvědomit jednu věc. Musí si uvědomit,
že tlaky i zevnitř, i zvenčí na SPD budou sílit. A nejenom na SPD. Už se to projevuje i v tlaku na nás, na Svobodné rádio. A o tom budu bavit se za chvilku. Tak ještě jednou zdravím. Jak jste hovořil o mladých, oni dnes už ani netuší, že jsme vyráběli atomové reaktory, vlaky, lokomotivy, nákladní osobní automobily, špičkové motocykly, letadla, rafinerie, závody potravinářského průmyslu, lodě, ocelárny, co přinášel textilní a oděvní průmysl, sklářství a mnoho dalšího. Vše to dokázalo přežít nacisty i komunisty, EU nikoliv. Za první republiky se nám nenáhodou říkali Malá Amerika. Dnes jsme jen laciná montovna. Jiří z Pardubic. Ano, Česká republika byla jediná malá, to znamená do 20 milionů lidí, to je Malá republika, na světě, která vyráběla celý sortiment výrobků, včetně námořních lodí. Takže teď jsme opravdu laciná montovna. Zdravím vás a připojím informaci k panu Volnému. O kupčení s chudbou byla reportáž ČT před rokem. Nevěřím tomu, že to vedení SPD nevědělo. Tomio mlží. Milan. Pane Milane, já jsem řekl, že to nevím. Já na televizi nekoukám, takže jsem neviděl ani tenhle ten pořad. A nevím. Ale pokud to tak bylo, tak to byla chyba. A v Bibli se říká, kdož jsi bez viny, hoď kamenem. Jsme všichni tak čestní a bez viny, abychom mohli jiného za chybu kamenovat. A druhá věc. Pokud by člověk nedělal chyby, tak by nebyl člověkem, ale počítačem. A i ten dělá chyby. Tak dobrý podvečer, pane kapele a posluchači Svobodného rádia. Přidám ke kauze Volný další info. Teď mi to uteklo. Ve čtvrtek minulého týdne dostal pan Volný prostor v Událostech a komentářích, kde se řešil i mladší Klaus ODS. Opět vystoupil slušně, prý bude šířit politiku SPD, ale jako nezařazený. Nechal se slyšet, že Tomio Okamura neví, co se mu ve straně děje. SPD dle Volného ovlivňují negativně lidé Radim Fiala, Jan Čížek a Šmucer. Nevím, ale mám pocit, že ve Svobodném rádiu Radim Fiala nebyl, možná někdy na počátku. Ze Slováku jsem zklamaná, ale pan Harabín dopadl dost dobře. Kotleba mu měl dát k dispozici své voliče. Dle mého kauza Volný byla dlouho a cíleně připravovaná. Není náhoda, že byla takto načasovaná. Možná tam byly i postečené peníze. Docela by to dávalo smysl. Iva. Paní Ivo, já jsem Radima Fialu tady měl dvakrát, nebo třikrát, asi teďka nepamatuju. A pak jsem se mu snažil dovolat a zatím to nevycházelo, ale můžu vám slíbit, že se to budu pokoušet, protože by mě to taky zajímalo. Některé podrobnosti, které tady říkal Volný. Takže uvidíme. Snad se mi podaří se mu dovolat. Dobrý den, pane kapele, byl byste ochoten pozvat a byl by ochoten pozvání přijmout v rámci objektivity i Radim Fiala? I on by mohl vysvětlit své aktivity a skutečné dění v pražském SPD Petr D. Teď jsem o tom, Petře, hovořil. Radim Fiala tady byl už několikrát, asi dvakrát nebo třikrát, ale dlouho teďka v poslední době tady nebyl. Máte pravdu, já jsem mu volal, dvakrát jsem se mu dovolal, bylo to vyťápnuto, asi neměl čas a zpátky už mi nezavolal, takže to budu zkoušet dál. Rád bych s panem Fialou, samozřejmě po Skypeu, protože, anebo kdyby byli na sněmovně, oni tady mají byty, to by mohl přijet, tak rád bych si ho sem do rádia pozval, protože i na něj mám dost otázek. Takže je to tak. Tak poslední SMS-ka, potom půjdu k další záležitosti. Zdravím vás, pane Vladimíre, i všechny vlastence. Přesto všechno, jak moc je mi pan Vanda se svými názory sympatický, měl by udělat jedinou věc v současné situaci. Doporučit svým voličům dát hlas pro SPD ve volbách do Evropského parlamentu.
Vrátilo by se mu to. Vlastík ze Severní Moravy. Pane Vlastíku, Tomáš Vandas tady bude v úterý. Já o tom v rádiu s ním hovořit nebudu, ale soukromě ano. A vy tento názor můžete prezentovat, až bude interakce v druhé části. To by bylo velice zajímavé. Takže není problém. Já si to myslím totiž taky. Tak a teďka vzal jsem tedy část SMSek a teď bych se chtěl takže momentiček, prostě nějakého jiné články, kde je to nemusel dovědět, je to, tak dříve to byly Husákovi dětění Havlovi, aha, to nic. Takže, byli jsme svědky dalšího masakru. Tentokrát v městě s příznačným názvem Christchurch, to znamená Kristův chrám, na Novém Zélandu. A pak se o tom okamžitě objevil Aeronautu článek o tom, že to byla možná false flag, tedy falešná vlajka, že to bylo nahrané. A já jsem viděl videa z toho chemického útoku v té Sýrii, údajně od Asáda, kde bylo vidět, jak ti údajní mrtví se drbali třeba na nose anebo odháněli mouchu a tak dále a tak dále. Takže to bylo vidět, že to bylo nahrané. Nezdálo by se mi, že takovýto velký masakr by se mohl nahrát. Nicméně, vážení. Aeronet přišel s tím, že má důkazy, já nevím co ještě, a použil tam nějaké video. To video já jsem měl k dispozici taky, protože mi přišlo z Nového Zélandu. A přišlo mi i z Austrálie, včetně komentáře. A ještě tam byla vidět v televizním vysílání, tam bylo řečeny další a další věci. Takže opravdu je to podivné. Za prvé tam bylo málo krve. Za druhé, když se střílí z automatických zbraní, tak většina kulek, a to by vám řekl nějaký vojenský odborník, tak většina kulek jde mimo. Já jsem když si čet takovou statistiku, že kdyby každá druhá kulka za druhé světové války, která byla vystřelena, každá druhá kulka zasáhla, tak by bylo lidstvo vystřílené. Neexistovalo by, protože tolik kulek a nábojů byl vystřelených a nikoho nezabili. Takže vždycky, když se něco takového děje, tak některé kulky se zarýjí někam do zdi. A tady nebyla vidět žádná. Viděl jsem na tom videu, a znova opakuji, Aeronet ho zřejmě převzal z té televize. Nezřejmě, určitě, protože to byl stejný záběry. A okamžitě začal jako první o tom informovat. Já jsem o tom informovat nemohl, protože jsem čekal až na dnešní pořad. Takže je to opravdu podivný. Tam ten komentátor právě říkal o tom, že když se střelí člověk do hlavy, takže okolo té hlavy má louži krve. Tam byl člověk, který měl průstřel hlavy a žádná krev. Dokonce se objevila SMSka, kde psal údajně zastřelený ten muslim. Takže je to podivné a já jsem přesvědčen, že tentokrát to nebyla konspirace, ale že to opravdu Aeronet převzal z té televize, tak jako to mám k dispozici já. A já neříkám, že to byla útok pod falešnou vlajkou, ale je to podivné. Je to podivné, protože to je takové nepřirozené. A člověk si řekne, automaticky si položí otázku. Cui bono, komu to pomůže? Víte, že už dlouho tady nebyl v Evropě a jinde ve světě žádný masivní teroristický útok muslimů? Nemělo to vyprovokovat muslimy k odvetě? Stalo se to nedávno? A ejhle, dneska v Utrechtu, myslím, v Nizozemsku,
Turek začal střílet pistolí do lidí, jeden mrtvý, nějaký zranění a utek. Sice odjel v červeném Renaultu Clio, ale zatím se policii ho nepodařilo chytit. Nebudou další a další odvetná opatření ze strany muslimů? Neměl tenhle ten, pokud to byl, a vypadá to, že to byl falešná vlajka, útok pod falešnou vlajkou, nemělo to právě ty muslimy vyprovokovat? I to je docela možné. Protože podle plánu nového světového řádu, vážení, se počítalo, že v Evropě vznikne celá řada občanských válek, protože počítali s tím, že Evropani se budou bránit. Oni vůbec ti, co to naplánovali a co platí ty migranty, a platí je, to víme, tak vůbec nepočítali, že se ta Evropa nechá sežrat bez boje. Podívejte se, ve Francii se začínají bránit nejenom proti zvyšovaným daní nesmyslným Macronovi, ale už nechtějí ani tu politiku. A co se stalo? Infiltruje se tam 2 500 placených demonstrantů, navlečou se do žlutých vest a ty začnou rabovat, ničit, pálit, zapalovat a bouchat a bourat. A hodí se to na ty pokojně demonstrující normální lidi, aby se mohlo na ně represivně, aby se do nich mohlo střílet gumovými projektily, aby se národ zastrašil. A ještě druhá věc. Víte, co by mě zajímalo? Nikde jsem se to nedočetl v tom Utrechtu. Jestli pak ten Turek střílel legálně drženou pistolí, protože kvůli tomu, aby se tady neděli takové věci, tak Evropská komise chce odzbrojit Evropu, aby neměli možnost se Evropané bránit. Takže určitě měl legální pistoli. Protože kdyby měl ilegální, jakože měl, tak celý tyto příkazy a nařízení jsou jenom z jednoho jediného důvodu, aby se Evropani nemohli bránit. A aby ty občanské války nevznikaly. A abychom se nechali těmi islamisty sežrat, podrobit a zneužívat a otročit na ně, protože ty nikdy dělat nebudou. Mám tady telefon, já ho vemu, uvidíme, jestli mi to půjde. Dobrý večer, slyšíme se? V Utrechtu 3 mrtví, 5 zraněných. Tak vidíte, teďka jsem dostal informaci, že v tom Utrechtu už zemřeli 3 mrtví. Hm. A já bych prosil posluchače, který se snažil dovolat, aby se mi zavolal ještě jednou, protože mě to jaksi se podařilo vypnout. Šách jsem vedle. Tak a ještě jednu věc bych rád zmínil, když už jsem se zmínil o Aeronetu. Za prvé, tak já zkusím vzít ten telefon. Já vás zdravím. Tak povídejte, už se mi to podařilo rozeběhnout. Tak, já vás zdravím z Moravy. Takže, ak dovolíte, zkusím zhrnout do toho pátku, do toho dnešního dna. V pátek myslím, že aj keď VK je agent, to víme všichni, a už to bylo několikrát prokázáno ve vysílání, ale zopakuju to znova. Vše, co se děje kolem nás, je kvůli manipulaci, aby jsme přijímali a byli lútostiví, lebo tam jsou zaprvé psané jména v azbuce a na Rus vesně, alebo s tou zrejmám Rus vesnu, bylo, že ten člověk byl na Ukrajině, byl na nějakém školení, nebo tak něco. Za další byl propojený údajně s tím bataliónem Azov. Je to z včerejšího večera z Rusvesny. Druhá věc je slovenské volby, které ma trošku mrzilo, že jak skončili, ale tak Slováci jsou manipulovaní, i když jsem rodákem ze Slovenska. A třetí věc, dneska to byla len odveta a bylo to jakýsi způsobem, a vy o tom myslím, že víte víc než já, že to je čistě pouze manipulace
a nadspávaní lidem, jako jsou oni chudáci. Lebo, ještě jak můžu, pane Kapal, vemte si, Austrál Novou Zélandu a odkazí měl na Evropu. To je prvý problém. On řekl, že cílel proto jako odvetu za terorismus páchaný v Evropě. To bylo jasný vzkaz těm teroristům evropským, aby se tady teda mstili, to je jasné, ano. Tak, a druhá věc, když si vemete, že to byl Austrál v Novou Zélandě. A Nový Zéland jako takový je hodně chráněn. A druhá věc, jakým způsobem tam dostal ty zbraně, když Nový Zéland je skoupený miliardářema. Já nevím, jestli já mám také informace, že tam se skupují pozemky a dělají se tam bunkry pro třetí světovou, já nevím, co všechno. Ano, ano, říká se to. Říká se to. Tak. A jakým způsobem, když tam musíte, nebo já jsem si trošku se díval, už ne teď, ale asi tak možná půl roka pospátku, jaké prísné sankce jsou, aby jste se vůbec na Nový Zéland jako člověk dostal. Tak já bych vás poprosil o zkrácení, protože už se tady snaží dovolat další. Dobře, děkuji vám, pane Kapal. Zkrátím to jednoducho. Já jenom říkám, toto bylo naplánované, aby se prevrátila. Kalergiho plán nefunguje tak, jako má, čiže museli udělat nějakou akci. Je to můj názor, omlouvám se. Čiže Kalergiho plán nefunguje, takže musí udělat akci, aby ten Kalergiho plán fungoval. Druhá věc, slovenské volby. Podívejte se, jediná ženská, a to je velmi důležité pro Slováky, ve šedém prostředí jediná ženská, která má červené šaty. Matrix film, Matrix 1. Odpověď je velmi jasná. Já se musím přiznat, já se na americké filmy nedívám, já se nedívám vůbec na žádné filmy, takže to nevím. Jo. Já vím, že vy máte velmi střídné názory, ale starý film Matrix, čiže Matrix jednička, první díl, je, když jeden chlap vymodeloval do situace v šedém akoby pozadí, čiže šedé myši, jedna ženská, která má červené šaty. To je vše. Je to velmi jasný, aby byla vidět, ano. Tak. Pane Kapal, děkuji vám moc krát, příjemný večer. Taky. A děkuji. Mějte se. Naschledanou. Já bych teda, ano, o tom Matrixu se budeme bavit. V pátek, a já jsem dostal od našich posluchačů ten úryvek vystřižený s tím, že tam VK nás nemenoval, ale říkal podivné rádio. Sakra, 3 roky tady vysílal a to jsme podivní nebyli. A teď, když jsme zjistili, jak manipuluje lidma, tak jsme podivní. To za prvé. Za druhé bych se chtěl ještě vyjádřit. Docela mě v tom záznamu, který mi náš posluchač poslal, šokovalo. Právě teď mi to připomněl pán s tím Matrixem, že my žijeme v Matrixu a že jenom používání drogy a ayahuasca, že uvidíme realitu. Ayahuasca je přírodní droga a já, jestli se pamatujete, tak jsem se hovořil s psychiatrem Ivanem Davidem a ten právě říkal, že každá droga v člověku zničí realitu a dostane se do snové, do jiné reality, do jiné dimenze, právě do dimenze drog. Takže jestliže VK říká, že ayahuasca ten Matrix zruší a vidí tu realitu v pravém, tak jak je, tak bych řekl, že hovoří naprosto opačně, jak hovoří lékaři, v tomto případě psychiatr Ivan David, který by to asi měl vědět lépe. To je jedna věc. Druhá, další věc, která mě zarazila, pan VK o sobě tvrdil, že je technik, je to vidět, protože nemá humanitní vzdělání a plete si pojmy s dojmy, když říká, že alternativa by neměla být na někom závislá a neměla by podporovat jednu stranu. Takže podle veškerých novinářských praktik, které se dneska nedodržují, tak je naprosto jasné, že nezávislé a médium by mělo být veřejnoprávní médium. To by mělo konstatovat fakta.
má potom možnost komentáře a tak dále. Alternativní rádio, že alternativci, alternativa, že oni hledají pravdu, že jsou alternativa. Ve slovníku naučném se uvádí, že alternativa je opak neslučitelných zákonitostí. To znamená, jestliže na jedné straně máme veřejnoprávní médium, které nám lže, my jsme alternativa, tudíž stojíme proti tomuto médiu, což je přesně v této významu tohoto slova. Alternativa neznamená, že jsme nezávislí a že budeme hledat, jak to říká on, pravdu. Alternativa znamená, že my se jasně stavíme proti jako opak něčeho. Jiný názor, alter ego, podle Freuda nejá. Tedy, on to říkal i další, ale jiné já. Jo? Takže my jsme alternativa vůči současnému establishmentu. Establishment znamená vládní moc. Tím pádem jsme vždycky na straně těch, kteří se staví proti lžím, které nás tady do nás cpou, které se staví proti národu, a my jsme vždycky na té opačné straně. Samozřejmě, jako alternativa, budeme podporovat všechny ty, kteří to s naší zemí myslí dobře. Takže to bych asi jenom vysvětlil, že ta podpora nebo reklama na ayahuasku je pro mě, který absolutně odmítá jakékoliv tyhle ty drogy. Jedinou drogu, kterou neodmítám, to je nikotin. I alkohol, když se pije víc než občas, tak je špatný. Ale propagovat vážení ayahuasku, kterou, a já jsem o tom měl pořad, kde mi posílala jedna naše posluchačka příběh svojí matky, co udělala ayahuaska s ní. Totálně zničila osobnost. A to říkat, že to je po používání této drogy, je vidět pravá realita. Jak vidím, tak pan doktor psychiatrie, kandidát věd Ivan David, tomu asi nerozumí. Pan VK tomu rozumí víc. Podle toho, co říká. Tak to jsem chtěl jenom dodat. A teď se vrátím zase k SMS-kám. Dobrý večer, pane Kapale. Měl bych ještě dotaz ke Slovensku. Neuvažujete, že byste pozval k vám do rádia pana poslance Smeru Luboše Blahu? Byl loni ve Štětí a má fakt dobré názory. Je to hlavně jeho zásluhou, že Slovensko neuznalo pučistu Guaidoa ve Venezuele. A taky pan Blaha velice tvrdě vystoupil proti Čaputové a jejímu napojení na Soreše. Určitě by na něj mohl mít kontakt pan Skála. Děkuji za odpověď, hezký den. J.R. Praha. Víte, já vám to řeknu asi takhle. Pan Luboš Blaha má dobré názory některé, ano. Na druhou stranu, on je zarytým komunistou, takovým tím zaťatým komunistou. Nechci říct stalinistou, ale takovým tím komunistou z těch 60. nebo 50. let. A já, protože jsem proti komunismu bojoval, tak já mám vůči těmto lidem, a nezlobte se na mě, prosím, pane J.R. Praha z Prahy, já mám vůči ním averzi. Pepa Skála, když sem přijde, tak je člověk, pod jehož názory se mohu podepsat. On je taky komunista, ale je to komunista, který má názory shodné pro dnešek. Ale jestli jste slyšel to Štětí poslední, tak ten jeho plamený komunistický projev, víte, já v tu chvíli, když jsem tam seděl a přenášeli jsme to a poslouchal jsem to, tak jsem si maně vzpomenul na dětství, kdy z rádia zněly v těch koncem 50. let zněly podobné projevy těch zuřivých komunistů.
pan Luboš Blaho je určitě dobrý, vzdělaný, všechno beru, ale na můj vkus je až příliš komunistou. Tak vemu další. Ohledně Nového Zélandu si myslím, že je to vykonstruované. Když se dlouho nic neděje, tak to elity rozmíchají a poslouží to novým restrikcím víc. Hamáčkův projev. Ivana. Ano, vidíte, k Hamáčkovu projevu. Já jsem, abych se vám přiznal, tak já jsem se potom, co se to objevilo v našich médiích, a tak jsem se začal dívat na Facebook, kam opravdu chodím výjimečně, a četl jsem i diskuze v našich mainstreamech. A já jsem tam žádné názory, které by to obhajovaly, ten čin, tak jsem tam nezaznamenal. Tam lidi jenom říkali, že to, co dělali muslimové tady u nás, tak teď dopadlo na ně. A to není nic proti faktům. Takže si myslím, že v prohlášení policejního prezidenta a Hamáčka, ministra vnitra, bylo předem připravený a bylo to opravdu součástí nějaké pravděpodobně zpravodajské hry, která tady se určitě hraje. Já jsem tam napsal, že vražda na tyranu není zločinem, František Smolík ve filmu Vyšší princip. Zase dál jsem použil bonmotu pana prezidenta Zemana, za což nemůžu být stíhán, protože jsem přesně řekl to, co říkal prezident, a to, že ne každý terorista je muslim, nebo ne každý muslim je terorista, ale každý terorista je muslim. Tak, vemu telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, stand-up z České Budějovice. Pane Kapal, já vás zdravím. Zdravím. A docela rád, teď jsem koukal na to, že máte téma pán volný, co mi se nechci vůbec vracet, ale chci vám říct jednu dneska informaci, která proběhla na Rádio Plus. Byla tam paní Tachecí a byla tam s nějakou, já nebudu jmenovat tu paní, to se dá snadno najít, jak to bylo. Je to nějaká blogerka a bylo to v redakci Osobnost Plus. Yeah. A ona se zeptala, také si se ptala ty ženský, co říkáte na to, jestli jsou v Londýně no-go zóny? A ona řekla, tam žádný no-go zóny nejsou. A ona říká také si, ale Benjamin Kuras, můj kolega, říká, že to tam tak funguje, že tam jsou geta, čtvrtě a to. A tahle ženská ve veřejnoprávní televizi řekla, pan Kuras je nehorázný debil. Já netvrdím, může to říct samozřejmě, ale Tachecí ji vůbec absolutně neumravnila, nechala přešla to, jako kdyby se nic nedělo. Nehledě na to, že kdyby řekla ta blogerka, že se mýlí, že nemá, ale jestliže ho nazve tímto způsobem, takhle, to tam bylo, tak to je trestný. No trestní, já doufám, že si pan Kuras si tohle nenechá líbit a že jako paní Tachecí bude mít docela dost průser, protože to je, jako já nechci hodnotit, já jsem to tam říkal u vás, paní Richtaříkovej, že mám práci, kde prostě sedím a nic jiného se nedá poslouchat, než ten Radio Plus, aby se dalo vědět, protože tam se nedostanete jinam. Ale aspoň člověk vidí, co se děje na veřejnoprávní, jaká masírka tam funguje. A já jsem byl úplně běsnej, když jsem to slyšel a ta Tachecí neřekla nic tej ženské, jako tohle si nemůžete dovolit, nic, vůbec nic. Já jsem prostě jsem si říkal, kam až můžou oni zajít tady s tím. Jo? Kam chtějí, ale na druhou stranu ta redaktorka Tachecí by měla být informovaná, stejně tak, jako my jsme informovaní od našich posluchačů přímo z Londýna, z Velké Británie, a kteří nám právě o těch no-go zónách píší a mají to zažité, takže nevěřím tomu, že by to paní Tachecí nevěděla, ale to víte, ne, ona si nemůže dovolit jí oponovat, protože ne, ona...
já jsem, ona byla objektivní, ona jí to tam vysvětlovala, že to tam je, že to je v Paříži, že to je tady všade, ale mě spíš jako zarazilo to, že ona jakoby redaktorka veřejnoprávní televize, rozhlasu, nebyla schopná reagovat na tu stupidní větu. Ano, to jí měla okřiknout, ano. Jo, ano. A ona ne, že by jako to souhlasila s ní, ona s ní nesouhlasila, ale urazit tam pána takovýhle ražení. Já jsem si říkal, to, já mám knížky od Kurase, je to těžký čtení, ale je to čtení, který má hlavu patu, jo. Já jsem jich tady hodně z těch knížek četl. No, jo, a takovýhle člověka si dovolí urazit nějaká ženská no name ve finále, jo, a teď to všichni slyší, a je to, každý mu to je jedno. Tam, v té redakci. Víte, ona byla mladá, ne? Víte, ta blogerka? Ano. 56 let, pane Kupal. Kolik? 56 let. Aha, tak let. Já už asi vím, která to byla. Pekárková, no, nebo jak se jmenuje. No, já vím, která to je, ale ona je nemocná, víte. O tom se to ví. No, ale taky osobnost plus, tak no. Aspoň má, vím, jaký mám no, osobnost. No, to osobnost plus schýza. Dobře, ještě vám řeknu jednu větu. Já jsem se účastnil té akce pana Hampla, jak jsme mluvili zpátky, jak jste mluvili pana Konvičku, tak jsem se tam setkal i s panem Vidlákem, jo. Bylo to super, byl plný kostel lidí. To je dobře. No, je. To je dobře. Budou další akce. No, tak vás ještě zdravím jednou a mějte se fajn. Díky a díky za informaci, já to Benovi Kurasovi zavolám, jestli to neví teda. To se dá najít, oni mají ten archiv, ne? Ten archiv taky, ano, jasně. No, tak jo, mějte se fajn. Mějte se hezky, naschle. Tak já teď vemu další SMSku. Dobrý odpoledne, pane Kapal. Pan VK není technického vzdělání, jinak by nemohl obsat článek někde v USA o sítích páté generace. Byla to snužka pohárek. S pozdravem, Pavel Řezničku. Pane Řezničku, já vycházím z toho, co mi osobně řekl ve vysílání, to se dá dohledat. Takže, že je technického vzdělání, takže já jsem to bral za bernou minci. Ale mnoho jeho, teda co se týče humanitárních věcí, tak tam samozřejmě mám jiný názor, protože asi o tom něco vím. A o té objektivitě, jak on říkal, tak mě žena říká, nezapomeň to říct, víte, jeden z největších osobností u nás, pan profesor Machovec, ten tvrdil, objektivita je jen subjektivní názor na subjektivní informace. Každá objektivita je pouze subjektivním názorem snažícím se o objektivitu. Jo? To znamená, ať se člověk snaží být jakkoliv objektivní, tak vždycky se na to dívá vlastníma očima. A to už je subjektivita. To už je vlastní pohled. Jinak se dívám na určité záležitosti já a jinak, řeknu to ještě jinak, bude člověk, který se pohádá, jeden vytáhne na něj nůž a ten druhý ho zapíchne. A jinak se kouká na tu událost matka toho, který zapíchl, a jinak se na to kouká matka toho zapíchnutého. Obě dvě to budou popisovat tu situaci, kterou viděli, podle svého názoru naprosto objektivně. Podle svého názoru. A přesto ty obě výpovědi budou úplně odlišné, protože je to snaha o objektivní názor subjektivníma očima. To říkal pan profesor Machovec a proto říct o sobě, že jsem objektivní, já bych to neřekl. Když už tak, bych řekl, snažím se být objektivní, ale objektivní není nikdo. A nikde. Tak a co se týče těch 5G, víte, pane Řezničku, já, když se hovoří o nějakých věcech, tak já nemám problém říct s tím, hlejte,
Já se v té technice vůbec nevyznám, to je pro mě španělská vesnice, protože člověk nemůže znát všecko. A jsou lidi, kteří zkrátka se snaží vypadat, že vědí všecko. No tak, asi tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit z té vysílání. Dobrý večer, já jsem se jenom chtěla zeptat, pane Kapal, jak jste teďka zmínili pana Kurase, tak jsem se chtěla zeptat na váš názor. Dneska jsem četla na Parlamentních listech jeho článek od pana Kurase a tam, tak nějak nevím, jako doporučoval, nebo jak bych to řekla, že by pan Klaus mladší se měl přidat k paní Kláře Samkové. Podle vás myslíte, že by to bylo jako dobrý nápad pro pana Klause? Víte, já vám to řeknu asi takhle. Pan Václav Klaus mladší, tak jak ho čtu a já ho poslouchám někdy na těch videích, aha, tak je velice vzdělaný a chytrý člověk a umí si spočítat jedna a jedna. A ví o paní Samkové, řekl bych, všecko. Já se domnívám, a teď je to můj subjektivní názor, že pokud bude pan Václav Klaus mladší sestavovat nějakou stranu, tak to bude určitě strana bez těchto lidí, které jsou profláknutý turistickým, teda politickým turismem. Ano, to já si myslím taky právě, proto jsem tak trošku byla překvapena, že to tak pan Kuras tak nějak doporučoval, nebo tak nějak, víte, že zrovna paní Samková, no. Pan Kuras se tady u mě, když tady byl u mě v rádiu, tak jsme se bavili i přímo do vysílání, on se nějak netajil s tím, že je volič ODS a že je příznivec ODS. Ano, ano, vlastně to jsem slyšela, ano. Ano, taky, a byl velice kritický ke SPD. A já si pana Kurase vážím, nicméně i jeho, vážím si i jeho práva na tento názor. A jako každý člověk, tak on má právo vyjádřit svůj ten vztah, nebo ten svůj subjektivně objektivní, abych to tak řekl, ano, pohled. Já osobně se domnívám, že pan Klaus nepůjde s nikým, kdo je profláknutý. No, já si taky myslím. Děkuji moc krát za odpověď. Nemáte za co. Naschledanou. Tak to byl telefon. Teď vemu, já to jenom tady musím trošičku stišit. Tak, vemu SMSku. Dobrý večer, k té odvolatelnosti. Pokud jsou volby anonymní, není známo, kdo jak volil, tak je odvolatelnost také bylo řečeno nástrojem na čistky. Přesný algoritmus mi není znám, takže jak to SPD má vymýšlenou, nevím. Odvolatelnost je líbivé téma, proveditelnost je komplikované. Návrh pozvat Radima Fialu, TB jediné, podnikatelské aktivity, svěřenecký fond, závazky spojené s účastí ČR v NATO. Pokud mu leží na srdci blaho SPD, neměl by být problém hovořit o jeho podnikání. Prosím, pozvěte pana Fialu a důkladně ji rozeberte. Děkuji, Miloš. Pane Miloši, já už jsem potom řekl, že pro mě by odvolatelnost politiků měla spočívat v tom, jak to bylo za první republiky. A to je velice jednoduchý algoritmus, nemusí se vymýšlet nic složitýho, je to anonymní ty volby a tak dále, a to je jasný. Ale poslouchejte dobře. V současné legislativě patří mandát tomu zvolenému jedinci. V případě sněmovny tomu poslanci. Pokud odejde ze strany, nebo je pro nějaký prohřešek vyloučen, mandát mu zůstává. Pokud odejdou dva, tři ze jedné strany, třeba bylo jich sedm, třeba v případě Věcí veřejných, tak si najednou v poslanecké sněmovně založí novou stranu, která neprošla volbama. Topka, TOP 09, to bylo totéž. Proto tvrdím, změnil bych zákon o mandátu, legislativu tak, že ten mandát nezískává do vlastnictví ten poslanec, nýbrž uskupení, za které byl zvolen. Pokud je vše v pořádku, nic se neděje.
Pokud by odešel, automaticky by mandát ztrácel. Takhle to bylo. A takhle by to mělo být. Žádná odvolatelnost politiku a tak dále. Zkrátka bylo by to jenom na ty přeběhlíky. Jo? A vzpomeňte si, kolik jich bylo. Jinak ta odvolatelnost politiků by byla pěkná záležitost, ale museli by být volby adresné, to máte pravdu. Já ten algoritmus taky neumím. Tak ještě se podíváme na, jestli tady mám něco se SMSky. Jo, tady mi psal právě, já zdravím pana, jestli nás poslouchá, pana Antonína Vávra, Vávru do Melbourne, který mi právě z televize, byla to televize Gladio Studium z New Zealandu, který mi poslal právě ten záznam toho false flag. Takže pane Vávro, děkuji, prohlíd jsem si to pozorně a musím dávat těm televizákům z toho Nového Zélandu za pravdu, protože mě to taky přijde jako velice podivné a vůbec nic bych nedal za to, že to bylo nahrané právě to, co jsme se tady o tom bavili, aby tady v Evropě, protože byla odkaz na Evropu, tak aby tady v Evropě došlo k nějakým odvetám. Uvidíme. Tak tady mi přišla SMS-ka. Slávardu, tak jsem se 15.3. zase vrátil v čase, bo na obrazovce jásal novodobý SSM, poručíme větu dešti, stávkováním se mládežnice naučí gůvno. Například, co je glaciál a meziglaciál. Martin ze Slezska. Pane Martine, je to pravda. Toto, já už jsem to tady jednou o to hovořil. Tíhleti lidi, mladí, jsou zblblí, ale vidíte, že se nechají zblbnout po celém světě zástupným problémem. Namísto toho, aby těm mladým, když chtějí chránit naši planetu, tak aby jim koupili pár stromků a řekli jim, tak pánové a dámy, nebo kluci a holky, v sobotu v 9 hodin se sejdeme tam a budeme sázet stromy, listnáče, aby nám tady dělali víc kyslíku, tak byste viděl, kolik bych tam přišlo. Ani jeden. Protože to je práce. A to se jim nechce. Ale tady vykřikovat na místo vyučování, to se jim líbí. A navíc ještě mají slíbený nějaký benefity. Oni, mezi náma řečeno, Martine ze Slezska, oni ti mnozí ti politici o tom, co je glaciál a interglaciál, nevědí taky nic. Nevědí taky nic. A jestli se pamatujete, tak už bývalý prezident Václav Klaus, a toho nijak neadoruju, protože já mu nezapomenu jeho privatizaci a rozkradení republiky, to má u mě útrum v tomhletom, ale v tomhle měl pravdu, že to je pouze jenom kšeft. A víte, kdo to vymyslel? Někdejší vicepremiér Spojených států Al Gore. Protože na tom jeho firmy, které on si vytvořil na to odstraňování globálního oteplování, marketing, jak se to dělat a tak dále, vydělávali 100 miliardy. Takže to byl výmysl. U nás o tom mluvil nějaký klimatolog, velice dobře, já se teď omlouvám, jméno mi vypadlo, abych ho neřekl špatně. A tento popisoval naprosto přesně, že to je naprosto přesně jev, který tady byl ještě předtím, než lidstvo bylo lidstvem, jako jsme my teď. Takže ty mládežníci jsou jenom zblblí. Ono jim je to totiž úplně jedno. Ono jim je jedno, protože oni vědí, že za jejich života se tady ještě na ty zemi dá žít a ostatní je nezajímá. A nemusí chodit do školy. To je to samé, jako když protestovali proti prezidentu Zemanovi. Jim to bylo putna. A já jsem u toho jednou byl přímo u toho a ptal jsem se těch klubů, to šturáci z gymnázia, poslední ročník. Já jsem říkal, prosím vás, co máte proti panu Zemanovi? No je strašné, je staré a je strašné. To bylo před tou druhou volbou. A já říkám, no ale konkrétně, co ti na něm vadí? No nic, je strašný. A ptal jsem se několika těch mladých.
ani jeden z nich mi neřekl jeden jediný důvod, proč vytahujou červený karty a pískají na něj. A pak jsem si všiml ještě jedny věci. Byla s nima profesorka. A ta zvedla červenou kartu a všechny ty děti jako loutky tu kartu zvedly taky a začaly pískat na ty píšťalky. Jeden jiný argument proti Zemanovi neměli. A to je se všemi těmi jejich demonstracemi. Protože oni se o nic nezajímají. Tady SMSka, pane Kapale, čete reportáži, mluvila česká učitelka, která v tom městečku učí a říkala, že týden před útokem měli ve třídách nácvik na teroristický útok, píše Ivana. Ano, nedivil bych se, je to něco podobného, jako velice veliká náhoda 9.11.2001, že ve Dvojčatech sídlila pod krytím obchodní firmy expiratura Mossadu nebo expozitura Mossadu a tam pracovala jedna Češka právě jako úřednice a tam na 11. září dostala nařízené volno. Ze 250 pracovníků toho Mossadu, která tam byla schovaná pod nějakou firmou, tak tam nepřišel ani jeden. Všichni dostali nařízeno, ať nechodí do práce ten den. A podívejte se, ono do toho bouchlo takovýto letadlo, kterýmu se ani neutrhly ty tunový motory při nárazu. Což letecký odborníci naprosto vyloučili. Takže tady to je něco podobného. Asi se to vědělo dopředu, že se to stane. Jak říkám, je to opravdu podivný. Přikánil bych se taky k tomu, co jsem viděl teďka, tu, jak jsem vám to říkal, to z toho novozélandského studia, že to mělo za účel vyprovokovat tady odvetu v Evropě, odvetu muslimů, aby se tady opravdu zase rozmíchaly ty pouliční boje. A oni tady chtějí rozmíchat tu občanskou válku. Hezký podvečer, pane Kapale. Nedávno jste se se Sodičkou říkali, že jste se dívali na ruský film T-34 a že znáte tohoto filmu ještě verzi někdy ze 60. let. Mohl byste ten název, prosím, zopakovat? Děkuji, mohlokrát, Petr z Rousinova. Ježíš Maria, já už si to nepamatuju. To vyhrabal Martin. Já se ho potom zeptám a někdy v nějakém příštím pořadu, nebo vám to napíšu na SMSku, jak se ten film jmenoval, ale bylo to, nevím, jak se jmenoval, nepamatuju si to, ale je nějaká verze už ze 60. let, protože to je na základě skutečné události. To se opravdu skutečně stalo, že ten tankista jim ujel. Tak tady mi psala něco Skřivánek. Čekejte, já se podívám, jestli mi tam Iveta nenapovídá na jméno toho filmu, protože já si ho nepamatuju. Já se musím podívat. Jo. Iveta píše, tak jmenuje se to Skřivánek, ruský film a je to na Uložto. Takže pro pana Petra je ten film se jmenuje Skřivánek a my se na něj chystáme podívat taky. Tak, podíváme se na další SMSku. Přeji dobrý den, Irena. Pane Kapale, je pravda. Evropa páchá sebevraždu. Vláda je vyčurená, je to vše naplánované, řízené. Toto vraždění z USA, z Bruselu, Soros, Arábie a muslimáci. Proto jsou tyhle atentáty i to umělé vraždění. Výhrušky národu od Hamáčka a policie. Nás pak si ozbrojí i celou Evropu. A je to takto snadnou kořistí. Potom je Evropa, ano, je to tak, pro muslimy. Chtějí nás jako národ umlčet a mají vlastní na to, kvůli tomu mají vlastní neziskovky, sluníčkáři a v podstatě ty neziskovky de facto vraždí svůj lid s pomocí muslimů. Takže pokud se nebudeme brát, že není cesty zpět, píše paní Irena, takže děkuju, máte pravdu. Tady jenom Petr z Rousinova, super, děkuji moc, ten příběh je vynikající. Takže jestli jste to viděl, ten film T-34, tak mi dáte za pravdu, že je perfektně udělaný. A vůbec se nedivím, že trhá
v Americe rekordy. Protože Američani něco takového neviděli a myslím si, že ten producent, který to do Ameriky, do Spojených států, který to tam poslal, tak že na tom sakra vydělal. Takže asi takhle. Tak mám tady poslední SMSku, zatím tady další není. Dobrý večer, pane Kapele. Myslíte si, že že některá z těch malých stran v eurovolbách může uspět? Nemyslím. Já si myslím, že na příkladě slovenských prezidentských voleb jsme to viděli. Když spočítáte, já jsem to nedopověděl prvé kvůli telefonu, když spočítáte, kolik procent hlasů získal pan doktor Harabín a kolik procent získal Marián Kotleba, a sečtete to, tak by na místo Ševčoviče v tom klání z očí do očí, tedy do toho finále, přišel právě pan Harabín. A já mám informaci, teda respektive asi o tom bude hovořit od 19 hodin možná Monika Piloni, která tam hovořila, byla tam na Slovensku. A tak říkala, že ono to tam nějak se nedohodli a já nevím, co ještě. Mezi námi řečeno, já, kdybych byl na místě Mariana Kotleby a ve všech předvolebních výzkumech bych byl čtvrtý, pátý, já nevím, dole, tak já bych těsně před těmi volbami neváhal. Já osobně bych se toho mandátu, teda toho ty kandidatury vzdal a vyzval bych své příznivce, ať volí toho pana Harabína. A teď jsme u toho problému. Všichni z těch malých stran křičí o spojování. A všichni nadávají na Okamuru. Tomio Okamura jasně řekl už před po založení SPD, že udělá jednu jedinou výjimku, že půjde do koalice s SPO do krajských voleb a pak, že nepůjde s nikým, protože se nechce dohadovat o místech na kandidátkách a o preferencích a vůbec nechce se s nikým dohadovat. A všichni křičeli, on se nechce spojovat, nechce udělat jednotnou frontu. A co bránilo všem těm pidistra? Jo, a ještě říkal Tomio, proč já bych chodil do nějaké koalice s lidma ze stranou, která má 20 členů? Teď to je žádný přínos. A má pravdu, je to logické. Proč tyhle ty malé straničky jdou do těch voleb? Proč oni neřeknou, hele, my tam se stejně nedostaneme, víte co, máme 50 členů a 200 příznivců, volte toho Okamuru, ten má šanci se tam dostat. Stejně jako Kotlebovci mohli říct, se mohl vzdát mandátu a říct, volte toho Harabína, ať se dostane do druhého kola. Pak má třeba i šanci tu Sorošovu dámu v červeném porazit. Ne. Každý chce být náčelník a nikdo nechce být indián. Já když jsem viděl některé ty kandidáty, ty lídry těch politických stran, a některé jsem dokonce slyšel, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, nedej Bože, aby se tohle dostalo do Evropského parlamentu. To by si o Češích opravdu museli myslet, že žijeme na stromech, žereme banány a chováme se jako opice. Protože úroveň některých těch lidí je něco příšerného. Já osobně se domnívám, že a spočítáme si potom, kolik tyto pidi strany bez možností na úspěch, kolik dostanou procent. A jak jsem to říkal, každý chce mít 1% a věří, že ho dostane. Tak telefonát, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Tady je Míla z Karaného. Zdraví, můžete mluvit. Dobrý den, pane, dobrý večer. Pane Kapele, jenom tak na okraji ta dáma, když má červenou barvu,
tak paní Merklová taky nosí červenou. To je takový symbol těch satanistů. Ano. Ano. To je taková jenom malá poznámka. Ale ještě jsem chtěla k tomu Novému Zélandu, protože já jsem viděla na archivě německý záběry ze soukromého mobilu a tam se dokonce fotografovali ti herci takzvaní, nebo ty prostě ty... Ty zabití. Jo, a prostě je to nápadný, protože tam ani není jedna žena, ani žádný děti, protože oni píšou o ženách a o dětech a já nevím všemu. Takže pro mě je to upřímně řečeno taky velice pochybná záležitost. Ano, pro mě taky. Je taková, jo, takže taková jenom maličko jsem chtěla říct. A ještě k těm volbám, já si myslím, že Slováci si teď opravdu na sebe uvalili rozsudek smrti, protože tam se teďko vytvoří základna americká, ona to připustí, ta Čaputová, a teď teda v tom případě jediné Bulharsko nemá snad ještě základnu, tím pádem je Rusko okločený a nedej Bůh, já, aby to špatně nedopadlo. Ale víte, paní Mílo, já si myslím, že i v Bulharsku je základna, nejsem si tím jistý, ale mám dojem, že taky tam je, ano. Jo, myslíte, já totiž jsem viděla nějakou takovou mapu, kde přesně ty základny jsou jako označeny. Mm-hmm. A Bulharsko jsem neviděl, ale dobře. Nevím, já něco mi říká, ale nevím to jistě, možná, že máte pravdu, nevím to jistě. Jo, ne, tak bylo to jenom taková maličkost, protože tím, oni jsou vlastně tam na hranici s Ukrajinou a my jsme hned za nima a já to vidím opravdu velice. Mm-hmm. No. Já taky to vidím, já to tak, takhle. No, ještě k tomu Slovensku, paní Mílo, víte, co je největší tragédie? Tato dáma, ta se stane prezidentkou, to je naprosto jasné, tak tato dáma bude házet vidle do jednání V4. Ona bude mít za úkol rozbít V4. Absolutně. Ano. No to je práce Soros, to říká za úkol, že jo. Ano. On běhá s tím kufříkem tady po Evropě s těma milionama. Ano. A ona Makedonie by se taky nemenovala Nová Makedonie, kdyby on tam nenechal pár milionů tam těm gaunerům, já už si musím, jinak jim nedá se říct. A oni se nechají zaplatit a udělají to všechno. Je to tak, já nevím, to je taková demoralizace, pane Kapale, že prostě já... Ale to je všechno ne? Je to cílené, všechno je to plánované a je jenom na lidech, jestli se nechají nebo nenechají. Ano. Bohužel ty mladí se rádi nechají zblbnout. A to je ta tragédie. Ano, bohužel. Já teda neříkám, my když jsme byli mladí, tak taky trošku jsme byli takový to, ale dneska už nám jde o životy, jo. Tenkrát nám snad nešlo o životy. Takže já už taky nevím, jak člověk to má, ale říkám, pracuju na tom, dávám to dál a tak dále. To je jediná možnost. Jediná možnost, ano. Ano, takže děkuji, hezký večer ještě přeji a... Dějte se hezky. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, máme tady vám ještě SMS-ku a musím končit ten vysílání, protože se už na vás bude těšit od 19 hodin Sonja Zikmundová a Monika Piloni, tak abych to nepřetáhl. Dobrý večer, pane Kapale, na Facebooku byl článek o tom, že ten terorista z Nového Zélandu byl v Turecku napojen na ISIS. Bylo i foto, Jana Kučerová Pardubice. Je to docela možné, že to je přesně ta provokace, že to je falešná vlajka, uvidíme. Já už se musím omluvit, tady mi někdo volá, ale máme 3 minuty do konce, já musím končit. Nezlobte se na mě, já musím předat vysílání, protože to trvá nějaký, takže já se s vámi se studia Beta loučím a přeji vám hezký poslech pořadu s Monikou Piloni.